Hodně klasických hororových ikon, jako Guy Groves Xenomorph, Pyramid Head ze Silent Hillu a další děsiví tvorové sdílejí některé vlastnosti. Bledá kůže, zapadlé oči, protáhlé obličeje, ostré zuby a podobně. Tyhle zjevení vyvolávají strach a znechucení v mnoha lidech a z dobrého důvodu. Vlastnosti sdílené těmihle obličeji jsou vyryty do lidské mysli. Hodně věcí děsí lidi instinktivně. Strach je přirozený a nemusí být ničím vyvolán. Tyhle strachy má celý druh. Pocházejí z temných časů, kdy blesk mohl znamenat schoření vašeho dřevěného příbytku. Hrom mohl být přicházející cválání úprku, predátoři se mohli skrývat ve tmě a výšky mohly udělat špatný krok smrtelným. Otázka, kterou si musíte položit, je tato. Co se stalo hluboko ve skrytých érách před začátkem historie, co mohlo ovlivnit celou lidskou rasu a dát celému druhu hluboký, instinktivní a trvající strach z bledých bytostí s tmavými, zapadlými oči, bylovitě ostrými zuby a protáhlými obličeji? Jenom tam venku dávejte pozor.